Dobrý den, vážení diváci. Pojďme se podívat, co se dělo za poslední a tento týden nového na ropě. Mám vedle sebe analytika, který se specializuje právě na tuto komoditu, a to Dominika Rusínka z ČSOB. Ahoj, Dominiku. Ahoj. Hlavní zprávou minulého týdne byla dohoda OPEC+. Co to znamená, na čem se konkrétně dohodli? Přesně tak. Právě o víkendu po, dá se říct, maratonu jednání, dvou virtuálních setkáních a nespočtu bilaterálních jednání se kartel OPEC plus tedy dohodl na opravdu historické dohodě s tím, že od května by měl snížit produkci o 9,7 milionů barelů denně. To by mělo platit až do června. Po zbytek tohoto roku by pak měl být ten produkční škrty v rozsahu 7,7 milionů barelů denně a od počátku příštího roku až do dubna 2022 pak v rozsahu 5,8 milionů barelů denně. Takže ta dohoda je jednak relativně dlouhá a jednak samozřejmě svým rozsahem opravdu historicky bezprecedentní. Kdybychom to například srovnali s tou předcházející dohodou, která skončila, jejíž platnost skončila na konci března tohoto roku, tak se jedná přibližně o pětinásobek, což říká, jak bezprecedentní je ta situace na ropném trhu a svým způsobem také, jak bezprecedentní ta dohoda, která byla přijata, opravdu je. No, dohoda je jedna věc, druhá věc, jak to budou státy dodržovat. Jaký na to máš názor? To je dobrá otázka. Myslím, že i pro trhy zásadní a možná jeden z těch důvodů, proč cena ropy nějak zásadně neposílila bezprostředně v reakci na tu dohodu. Je to obecně problém každé kartelové dohody a státy OPEC se s tím samozřejmě musí nějakým způsobem vypořádat. Já si myslím, že bude velmi komplikované v těch nejbližších měsících, ta dohoda má platit od května, aby tedy státy dosáhly toho 100% plnění těch těžebních limitů. Myslím si, že je to problém zejména pro Rusko, které, jak tedy z toho technického pohledu, pro ní může být problém uzavřít některé ropné vrty na západní Sibiři, kde i v červnu jsou teploty pod nulou, takže je tam riziko, že by došlo k trvalému poškození ropných rezervoárů. Tak z toho čistě pragmatického důvodu, že může být výhodné být černým pasažérem v tento moment, což samozřejmě pro tu dohodu jako takovou není úplně pozitivní a to riziko tady bez pochyby je, že by nakonec mohlo dojít k tomu, že ten objem té reálné produkce, která nakonec půjde mimo trh, bude nižší než těch proklamovaných 10 milionů barelů denně. Já bych si typil, že to může být řádově někde okolo 7-8 milionů barelů denně. I to si myslím, že by byl relativní úspěch. V té minulé dohodě Saúdská Arábie požadovala, aby státy plnily kritéria, na kterých se dohodly. Je něco podobného i v té současné dohodě? Myslím si, že tady je v zásadě nějaká míra tolerance dána tím, že Saúdská Arábie respektuje, že ne všechny státy budou schopny i hned plnit ty těžební kvóty. Saúdská Arábie je v tomto ohledu výjimkou, protože ta disponuje volnou produkční kapacitou a opravdu je schopna velmi briskně jak navýšit, tak také snížit vlastní produkci. Takže v tomhle ohledu si myslím, že nějaká krátkodobá tolerance tady bude. Navíc ta produkční čísla budeme mít k dispozici až s relativním zpožděním, takže otázka, nakolik státy plní ty jednotlivé těžební limity, tady bez pochyby zůstane pro nejbližší měsíce, nicméně vyhodnotit to plnění těžebních limitů bude vcelku problematické a vyžaduje to nějaký čas. Hlavními aktéry byla zejména Saúdská Arábie a Rusko. Kdo dál se připojil, případně kdo dál do dalších chyběl, který z těch hlavních hráčů chyběl? Tak ta dohoda, jak jsem říkal, tak se rodila velmi komplikovaně dlouhou dobu. Tím hlavním problémem bylo Mexiko, které se odmítalo připojit v tom rozsahu plánovaných 400 tisíc barelů denně. Nakonec tedy Saúdské Arábie stačilo jenom 100 tisíc barelů denně a záruka ze strany Spojených států, že ty nějakým způsobem vykompenzují těchto zbylých 300 tisíc barelů denně, což jednak ukazuje nám opravdu výjimečnou pozici Donalda Trumpa, který byl bilaterálně jednal jak s ruským prezidentem Putinem, tak se saudským princem Bin Salmanem a dá se říci, že byl opravdu tím klíčovým aktérem, který nakonec tu dohodu pomohl vytvořit.
Nicméně, abych odpověděl na tu tvou otázku, samotné Spojené státy, stejně jako ostatní státy té skupiny G20, která také v pátek jednala o té dohodě, včetně Kanady nebo Brazílie, nejsou explicitně součástí této dohody, byť Saúdská Arábie tvrdí, že očekává taky od těchto států nějaký příspěvek k těžebním škrtům. Nicméně to, co se pravděpodobně stane, tak bude nějaké organické snižování těžby ve Spojených státech. Už to nakonec můžeme pozorovat u těžařů tzv. Břidlicové ropy, které je ale motivováno trhem, to znamená nízkými cenami ropy. Nejsou to ty těžební škrty, které můžeme vidět u Saúdské Arábie a Ruska, kdy to je direktivně nařízeno a má dojít k omezení těžby. Takže to trošku něco jiného a pro trhy to může být také svým způsobem zklamání, že to není opravdu širší koalice, ale Saúdská Arábie se nakonec spokojila s tím, že to tady bude tento příspěvek, který, o kterém se můžeme bavit, do jaké míry vlastně ten trh zasáhne. No a nakonec asi ta nejdůležitější otázka, co trhy? Jak trhy reagovaly na tuto dohodu? A hlavně, jak si vyjela cena ropy? Tak trhy na tu dohodu, jak už jsem říkal, reagovaly, můžeme říci, v celku utlumeně, nebyla to žádná hitparáda. Na druhou stranu, v očekávání té dohody už cena ropy poměrně znatelně posílila v tom minulém týdnu, kde se dostala z těch mnohaletých minim až někde na úroveň 32 dolarů za barel, kde v zásadě se trvává dodnes. Zásadní otázkou samozřejmě je, jak tady tahle ta dohoda ovlivní trh v těch nejbližších týdnech a měsících. Já bych tady rozdělil dopad té dohody do dvou období, na to řekněme velmi krátké. V následujících týdnech a měsících si myslím, že ropný trh zůstane nadále pod tlakem. A to z toho důvodu, že ta dohoda, byť je historická, tak stále je citelně nižší, než kolik činí výpadek ropné poptávky. Tam se ty odhady liší, nemáme k dispozici přesná data, ale odhaduje se někde okolo 25-30 milionů barelů denně. Tedy to je skoro třetina té globální spotřeby ropy, která aktuálně v důsledku těch karanténních opatření na trhu chybí. To znamená 10 milionů barelů ze strany kartelu OPEC+, když bude ta dohoda dodržována, tak opravdu nestačí pokrýt celý ten převis ropy na trzích. Takže v těch nejbližších týdnech v dubnu a dá se říct i v květnu, kdy teprve bude nabíhat ta dohoda, si myslím, že ten trh může zůstat dále pod tlakem a hrozí tady podle mě riziko, že by ceny ropy mohly opět spadnout pod těch 30 dolarů za barel. Nicméně v tom střednědobém výhledu si myslím, že pokud tedy samozřejmě budeme předpokládat, že dojde nějakému oživení ropné poptávky a budou se postupně rozvolňovat ta karanténní opatření, což je samozřejmě otázka, na kterou si myslím, že v tuto chvíli nikdo nemá úplnou odpověď, ale kdybychom toto předpokládali a do toho zakomponujeme tu novou dohodu kartelu OPEC, tak to by mělo znamenat poměrně svižnější oživení cen ropy. Mělo by dojít k tomu takzvanému rebalancování ropného trhu, kdy se postupně ten ohromný přebytek ropy bude redukovat a trh by se mohl vyrovnávat a to by samozřejmě mělo nahrávat tomu, že by se ceny měly odrazit od těch 30 dolarů někde ke 40, možná 50 dolarům za barel ve druhé části tohoto roku, řekněme spíš k jeho konci. A záleží tedy na oživení té poptávky. Přesně tak, myslím, že poptávka je teď to zásadní, co trh sleduje, protože při výpadku opravdu 30 milionů barelů denně nejsou jakékoliv myslitelné těžební škrty z toho vykompenzovat tady tento převis ropy na trzích. Takže ten příběh je nyní příběh poptávkový, to znamená, jak rychle se podaří oživit ropnou poptávku, pak teprve můžeme hovořit o tom, že by cena ropy mohla výrazně růst. Moc krát děkuji za komentář. Já taky. Vám, investoři, děkuji za pozornost a těším se u dalšího videa. Na shledanou. Na shledanou.